Pro seniory je v dnešní době mnoho technologických vymožeností, mezi ně se rozhodně řadí chytré telefony. V Petrovicích u Karviné se snaží svým nejstarším občanům pomoci se zorientovat v dnešní době a tak jim nabídli přednášku týkající se právě práce s chytrými telefony. Tento kurz byl vyučován v kulturní domě v Petrovicích v rámci čtyř týdnů, každý týden zhruba hodina a půl plus případný čas navíc na Dotazy, Velkým tématem byly aplikace, které jsou dostupné v operačním systému Android, ať už to byly aplikace zaměřené na vzdělávání, jako jsou třeba kurzy angličtiny, přes aplikace zaměřené na spravodajství, jako je třeba česká televize, možnost přehrát si svůj oblíbený dokument, seriál nebo film z archivu české televize. Neopomenuli jsme ani rozhlas. Kdy v rámci českého rozhlasu existuje aplikace, kde se dá poslouchat nejen živé vysílání rozhlasu, ale také různé podcasty a archivy, které vznikly v rámci vysílání. Sám lektor ocenil aktivitu účastníků? Zájem je relativně značný. Účastníci se hodně často i ptají, snaží se třeba dopátrat řešení. Nastavení různých aplikací, po případě řeší nějaké smazání aplikací nebo doporučení aplikací, jako může být například tisk z mobilního telefonu na tiskárnu. Neopomenuta byla také individualita, protože seniori měli různá zařízení. Obec v tomto snažení podpořila nadace Čes, která stejně jako Petrovice chce seniorům pomoci. Jako lektor bych je pochválil, protože mají dotazy, jsou, jsou aktivní, jsou komunikativní, což je i smyslem toho kurzu. Ten kurz nebyl striktně úplně zaměřený že by byl nějaký program, to znamená, pokud byly nějaké dotazy, tak jsem se snažil zodpovědět buď v rámci toho konkrétního týdne, nebo si odpovědi připravit na další týden. Součástí projektu byla také návštěva preventisty policie České republiky. Cílem toho dnešního vyprávění bylo seznámit seniory s druhy podvodů, které vůči ním pachatelé vymýšlejí, aby byli připraveni na to, s čím se můžou setkat a aby věděli, jak se bránit. Jednalo se o podvody, které se uskutečňují v internetovém prostředí. Typu reverzních inzertních podvodů, kdy se snažím něco prodávat, pachatel se ozve, že má zájem o zboží, které prodávám a v podstatě se mě snaží navést k tomu, abych mu, že mi chce poslat peníze, abych já mu poskytl údaje ke své platební kartě, na kterou mi chce poslat ty peníze, ale ve skutečnosti, když já mu poskytnu údaje ke své platební kartě, tak on získává přístup k mojí platební kartě a vyvádí peníze pryč. Každá takováto aktivita se počítá, aby seniori v dnešní v rychlé době plné nástrah byli ve větším bezpečí a cítili se komfortněji. No tak něco jsem se naučil, ale já myslím, že za ty dne zase to zapomenu. Určitě co si dalo, no zase každým tým je člověk zase být chytřejší, i když jak se říká, s věkem stejně to za 14 dnů zapomeneme, když to nebudeme užívat. Že? Ale jednak člověk se s tím telefonem tu víc zhraje, jako dohromady, se žije se s ním, jak se říká. Kurs byl užitečný pro nás, dozvěděli jsme se hodně věcí, informací. No a tak snad to použijeme a, a, jsme rádi, že obecně něco takového pro nás seniory dělá.